kau. Kenapa lo lagi sambil lo? Zdraví, už tu máš tamhle, že ho těchá taky slovo. Černá byt. Až tam jenom, provence. Já si jenom vidím no, toho, tu mušku tady, a nechci tam černá byt. Já mám doktor mi dovolil. Dej, dej, dej. Dej, dej, dej. Jo, už chci ti hrubá voda, co? To my známe. A ty, jestli budu hrát, tak se o sebe nechci. Už mi stačilo, děkuji. Ty taky ne, ne, no to už uvedu, že tam já byla nepřijímat. Sezam, ten by mě složil. Nám nebrát. No je to nevím, co to je? White. Ty máš jako film. On teda přijme na polku. Kde mi to dají? Hare Krishna. No. U nás se tomu neříká marmeláda, čatrně je trošku nevím. Luci, thank you for the show. Ona mi. Ich glaube, die haben schon alles noch viel von den Süß-Salzigen, dass sie schon nicht mehr das Süße schaffen. Und wir kommen hier wieder mit raus. Bro. Thank you.